Dneska jsme v Mariánském údolí, kde rodinné centrum Pastelka a Salesko pořádá již tradičně průvod, kdy se vynáší Moréna a vítáme jaro. Moréna pro nás symbolizuje zimu, kterou máme rádi, ale taky rádi se s ní loučíme. A proto tu morénu házíme do vody a tím pádem ji pouštíme někam jinam. Dáváme prostor pro jaro a pro nové zážitky, které nás čekají. Hlavní náplní tohoto odpoledne je průvod, ale protože víme, že chodí rodiny s dětmi a chceme, aby si ten čas společně užili víc, tak jsme pro ně společně se Saleskem připravili i doprovodný program, kde jsou dílničky, kde je tvoření a doufáme, že tady s náma ještě chvilku zůstanou. Výborně.